Takový hezký, příjemný podvečer, vážení přátelé. Já vás vítám, zdravím, blahopřeji vám k tomu, že jste se rozhodli přijít sem do Dělnického domu, abyste zhlédli tak kvalitní představení, jako je tady dnes. Sám, kdybych měl volno, přišel bych. Protože když si vezmete, kolik dneska stojí mouka, kolik stojí benzín, nafta, tak vstupenka sem je opravdu procházka růžovou zahradou. Prosím? Nesouhlasíte někdo? Přátelé, já si myslím, že dnešní doba plná optimismu. Dneska, nevím, jestli jste sledovali, pan Kalousek oznámil, že růst HDP bude pouze 1%. Čili máme se na co těšit. Máme, a pokud jste zde i vy mladší, ta generace, která vlastně má do penze ještě daleko, tak hlavně je to na vás, protože my už se do té penze blížíme a budete to vy mladí, kteří nám starším budete dělat důchod. Přátelé, dost se nadřete, protože my jsme nároční. A někteří z nás tady vydrží dlouho. To je to, čeho se naše zdravotnictví obává. Pak jsou tady i druzí, jiní, který má ministr zdravotnictví rád. Protože to je člověk, který se za chvilku tady mezi námi objeví a ten zdržovat nebude. Ten, až půjde do penze, tak si myslím, že naše zdravotnictví příliš zatěžovat nebude. Ovšem, než se do ní dostane, tak nás to stojí hodně peněz. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal vizuálního komika Josefa Aloise Náhlovského. To je to, co právě teď někde odjetuje. Zapni se. Čudlík. Prosím tě, na tom mikrofonu je takový čudlík. Je tam čudlík. Tak. Takový malý a tak důležitý. Prosím tě, víš co, já jsem říkal, že tady dneska bude veselo trošku, nebo to jsem ještě neříkal, vy to tušíte, pač dnes to bude mít uměleckou hodnotu. Dneska to, ale proč přicházíš, když hovořím o umění, proč přicházíš s tímhle? To mám na dárky. Na jaký dárky? Tak budou Vánoce. A tady v Brně jsou lidé štědří. Co to jde čet? Že mají pržáky rádi. Pánové, mě by zajímalo, jak už spolupracujete. Přes 30 let, myslím. 30 let. Mm. No a kde jsou ty první počátky vaší spolupráce? Náhoda, blbá náhoda. Mm. Povídejte. To se tak stalo, prostě já jsem chtěl nějakého chytrýho partnera, nevyšlo to. No, já jsem chtěl to samý. Tak to nevyšlo. Nevyšlo to na obou stranách, to nevyšlo. Co naděláte? Jíst se chce. Ale tohle se nedočtete. Ani teta, ani strejda vám to neřekne. Tak jak to bylo? Takhle. Ne, my jsme se potkali vlastně jako muzikanti. No, muzikanti. A v kapelách různě, poustí a tak. A pešáci? To bylo ještě v daleko. Potom jsme byli, potom už pešáku jsme byli 12 let, že jo. Tak nějak. Takže na začátku hrál Big Beat, já jsem hrál country a někdy jsme se potkali v nějaký kapele dohromady. A tam jsme si řekli, že jsme mohli zkusit. On pak začal dělat s jedním naším kamarádem, s Petrem Voženilkem, a já jsem se do toho nějak taky zamotal, začali jsme ve třech a Petr pak přestal a my jsme jeli dál. Počkejte, to je ten, co vám nabízel ty hady? Ano, ano, ten náš kamarád, serpentolog, už bohužel. No, napravdě boží, ano. Jako už ho uškl nějaký ten had. Ano, no, to ani nevím, jak jsem na to pravda, on měl ušknutý několikrát, protože ušknula česká blbá změna, ale opravdu to zase... Už to nepřežil. No, protože jste málem vytáhli, pardon, kovru, že jo? No, jenom protože mu nechtěl jet a my jsme se v tom nějak nevyznali, tak jsme... Kobříčku jsme vzali, jsme si vzali. Pěkná byla malá. Kobru, no, ale... Dvou leta. Děti chtěli ukázat, tak jsem jí vyndal z toho pytle, jsem viděl, co mám, tak jsem zase vrazil zpátky. Ale jsme z toho tenkrát měli problém, že jsme nechtěli nějak vnukovi toho pořadatele ukázat hada. Tak to byla taková doba. Dneska je to jiný, dneska už hadí nikoho. Dneska bychom mu ji ukázali rádi. Myslím, že to není pravda, že ještě neustále zajímají hady spoustu lidí. No jo, jo, tak jsou krásný pořady. Hadi. Protože hady by zajímaly lidi, to by bylo v obráceně. A to nejsem češtinář, to on se jenom nadechl. No jo.
pane Jalovský, mě by zajímalo, co je pravdy na tom, že už nejste Krušnohorec, ale že jste Moravák. Napůl, Moravák, mám v Lačovicích, bydem napůl, tam mám takový baráček, jsem si tam pořídil, pak se tam jezdil do lázně, tak tam rovnou jsem si koupil baráček, a, takže takhle bydlím půlku života tam a půlku v Čechách. Řekni tak, pravdu, řekni pravdu, jaký baráček, koupil si lázně. Ne. Je to bohatý člověk, koupil lázně i s tou kolonádou. Tak na to, pane mladý, vám musím říct, že jsem zaujal ten váš výrok, že není důležité, kolik máte peněz, ale kolik si za ně můžete koupit. Ano. A to, to je velmi důležitá informace. Bych kolonádu ani nechtěl. Takže ty lázně... To by bylo starost. Na sněží musíte to uklízet. Dneska jste za to zodpovědná, to je těžké. Nemám tam takový malý baráček, ale hezký. Morava je pěkná. A víno? Ne, víno nepiju. Já piju jenom to lepší, víte. Vysovicko má jiný destiláty, než je víno tam. To je Slivovička, Hruškovice, Oškerušovice a tak jiný výborný pitíčka. Pepo, cuca. Pepo, pevný Pepo. Pane Alovský, já si pamatuju, že jsme se posledně bavili o vašem kulinářském umění a že jste mě řekl, nebo v podstatě, jako, že kdyby byl váš host, tak byste mě pozval na nějaký guláš, který byl z Godhaje. A já jsem dneska celou dobu přemýšlel, jestli máme... Ne, to bylo to Godhajčů, že to je Čína. Aha. Čína z Godhaje, no, to je nazvaná Čína chudých. No, já si to dělám sám doma. Výborný. Čína chudých. Místo masa, tak tam to je Godhaj. Na to byste pozval dál. Godhajčů, že on byl výborný. Já jsem to udělal dnesko, lidi si pochvalují, Godhajčů, že je výborný. Zkuste si to doma. Místo křesťanů, vepřově, dejte tam Godhaj. To bych poznal někde v té vaší kronice, nebo... No tam je, ano, v kronice je to jako jeden z receptů Godhajčůžu. Tak zbytečně neurychlu a počkejte pár let a seženete Godhajčůžu prakticky všude. Děkuji za informaci. A na vás mám poslední otázku. Proč se kniha, nebo to CDčko jmenuje Lepší než drátem do oka? Že to je fakt o něco to lepší. Je o něco lepší než drátem do oka. My si o sobě nemyslíme, že bychom byli tak jako vysoko, ale jsme lepší než drátem do oka. O něco, malinko. Dobře, já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeju vám příjemnou cestu zpátky. Vám teda do těch Luhačovic a vy se vracíte do Ústí. Nechcete tam jít se mnou? Nechcete. Já myslím, že vy přítelkyni máte výtvarnici. No, takže... ale ona tam zrovna není. Víš, to je nevýhoda toho internetu. Všechno se ví. Tak jo, my děkujeme za pozvání, mějte se hezky, zase někdy na schle. Tak přijďte někdy, když tam nebude. Mějte se, já tady mám přítele. Všechno špatně. O to bude veselější, přijďte oba. Zachraň se, kdo můžeš. Nechce to čo, trapnýho řečí. Je trapný řečí. Skočíš mi ticho, jen tak potichu, kytara za cím, cím, cím.